Nová, moderní a hlavně prostornější. Taková je nová služebna městských strážníků v pražských Čakovicích, do které se strážci zákona už brzy nastěhují. Ta současná už totiž nevyhovovala. Už byla nedostačující, protože bychom přece jenom velice dynamicky se rozvíjející městská část. No a hlavně si myslíme, že bezpečnost je taková kapitola 21. století a bude kladeno čím dál tím více vlastně požadavků na bezpečnostní složky. No a úkol samospráv je přece jenom jim dát dobré zázemí. V novou služebnu se těším, protože je to opravdu lepší, než jsme to měli. To zázemí tady bude nám vyhovovat mnohem víc. Budou tady hodiny pro veřejnost, kde budou moct občané přijít a sdělit cokoliv je bude trápit. Bude tady umístěna technika, jsou tady garáže pro služební vozidla, motocykly i pro cyklohlídky, takže kola a samozřejmě zázemí ve smyslu šaten a odpočinkové místnosti, kuchyňka a tak dále. Symbolický klíč od zbrusu nové služebny předal starosta Čakovic řediteli obvodního ředitelství Prahy 9 Vlastimilu Oličovi. S radním pro bezpečnost hlavního města a ředitelem městské policie slavnostně přestřihli pásku. Tak, ať se této služebně daří, ať se vám tady všem líbí. Já žiju Čakovice, ale město Praha. Děkuju. Hlavní město Praha je nejbezpečnější město na světě, ale je potřeba to pořád podporovat a zlepšovat, takže já se domnívám, že i toto k tomu prospěje. Rekonstrukce bývalé pekárny za necelých 5 milionů korun se podle vedení radnice Čakovic povedla. Strážníci městské policie budou v nových prostorách působit už za necelé 2 měsíce. Jana Šilerová, Televize Praha.